posledním řečníkem tohoto panelu posledního před přestávkou je pan docent doktor práv magistr Martin Škop, PhD z Masarykovy univerzity v Brně, kde působí jako proděkan na právnické fakultě. Já se omlouvám. Dobrý den, dámy a pane, jsem si připravil prezentaci, ale zapomněl jsem, kam se vydal. Je, pardon, mám mikrofon tam. Takže je někde na flechce, ale nevím, jak se jmenuje. A vím, co tam je. Mám to napsané tady, abych se v tom náhodou nestratil, ale to vám není nic platné. To je hrozně smutné, ale nevadí. Třeba se to podaří nějak najít. A si nevezmu mikrofon, zatím to není vůbec k věci. Ne, pardon, to je úplně... No, co si myslíte vy? Ale máte pravdu. No. Možná už to něco dělá, takže třeba za chvíli se k tomu... To už se to pomalu... Výborně. Tak, už se to rozbíhá. Čili, já si s dovolením vezmu mikrofon a já jsem celou tu přednášku, nebo vlastně tady ten krátký nějaký apel, nazval Právo a literatura. A vlastně hodlám mluvit o tom, jak právo souvisí s literaturou a případně obecně s uměním. Čili jaké existují, nebo jaké je propojení mezi tím, co nazýváme právem a tím, co nazýváme literaturu, anebo v tom širším slova smyslu samozřejmě s uměním. Ta moje role je vlastně velmi snadná, protože už od začátku, a teď mluvím o začátku vůbec od roku nula, znamená někdy zhruba 100 let našeho letopočtu, nebo vůbec o našem letopočtu, už Celsus mluvil o tom, že právo je uměním, tady zdůrazňuji to slovo uměním, dobrého a spravedlivého. Čili jde nám o umění. Co je dobro, nechám stranou, co je spravedlnost, to nás taky moc nezajímá. Ale je to umění. A to je jedna strana. Čili něco, co je spojeno tedy s uměním. No a ta druhá, která souvisí s vědou, tak se musíme dostat mnohem, mnohem dál, o několik století, až do chvíle, kdy se nám vlastně mění alchymie a podobné obory ve vědu. No a v tu chvíli opět sehrává svou roli právo, které slouží jako jakýsi vzor pro dokazování, pro způsoby, jakými může být dosažena pravda. Čili pokud existují procesy, které umožní někoho odsoudit k trestu smrti, tak pak tyto procesy nemohou být málo k prokázání, že jakási vědecká teorie je pravdivá. Čili velmi výrazně je vůbec v kolébce vědy ukryto právo. Dnes to je již jinak, dnes už to právo zase vědu trošku dohání, ale na začátku to samozřejmě bylo spíše tímto způsobem. Čili právo skutečně leží na tom prolnutí mezi uměním a vědou. Ačkoliv právo není uměním, a přestože jsem z právnické fakulty, ono právo asi není vědou. A právní věda taky asi není věda. Ale prosím, moc to nešiřte. Jsme na Akademii věd, takže aby nás nevyhodili. Tak, já bych začal možná tím a určitou tezí, která je možná trošku provokativní a která spočívá v tom, že právo můžeme chápat jako umění. Pardon, to taky, ale vlastně jako jazyk. Někdy se říká, že právo je druhem jazyka, ale opravdu mnohem blíže je tomu pojetí, že právo je jazyk. Je to tedy jakýsi systém znaků, které jsou vzájemně propojené, pomocí kterých něco vyjadřujeme. Hodnoty, ideje, nebo chcete-li myšlenky, nebo i určitá sdělení, která chceme. Vyjadřujeme tím popis okolního světa. A to nejen toho světa, jak je obvyklé, toho světa mětí, toho světa, co má být, bližší právu, ale pochopitelně také toho světa, co je ten svět, který nás fakticky obklopuje. Čili ještě jednou, o právo nejen, že je druhem jazyka, je samozřejmě také jazyk. No a pochopitelně právo můžeme chápat také jakýsi systém pravidel. Už víme, že pravidel lidského chování, čili to, jak by se lidé měli chovat, jak očekáváme, že se lidé budou chovat. No a samozřejmě, jak už jsem naznačil, a dokonce i řekl, je to také způsob vyjádření myšlenek, ideí,
hodnot, v podstatě čehokoliv, včetně toho, jak se každý jednotlivec může dívat na svět. Neboť právo, jako ten jazyk, neslouží jenom k tomu, abychom vyjádřili to, co autorita, to, co ten normotvůrce očekává, že bude správné, ale každý jednotlivec tím vyjadřuje svůj poměr ke světu. Dodržuji právo, s tím světem souhlasím. Nedodržuji právo, je mi lhostejný. Jsem proti němu. Nebudu na té vaší vlně, nebudu dodržovat to, co vy chcete. Čili opravdu i tímto chováním v souladu v rozporu s právem můžeme vyjádřit mnohé o svém vztahu nejen ke společnosti, ale pochopitelně také k sobě. Když už jsem zmínil, že vlastně právo můžeme chápat jako jazyk, pak je velice jasné, že je podstatná a téměř o nic jiného v právu nejde, než o interpretaci, o výklad. Dáváme výklad úplně všeho, všechno vykládám. A je to vlastně také ten důvod, proč existují spory. Kdybychom to všichni viděli stejně, kdybychom ta slova, ten text, ve kterém je právo ukryto, dokázali všichni stejně přečíst, no tak nemáme problém. Tak je všechno naprosto jednoduché. Jenomže my to nedokážeme. Ono to prostě nejde. A vlastně také i z toho důvodu, že právo je velmi těsně spojeno s mocí, s ovládáním, se silou, s násilím, i s těmi temnými stránkami lidské společnosti. Jde tam o hodně, jde tam o peníze, jde tam o život, jde tam o moc. Všechno, co si umíte jenom představit, v právu jde. To znamená, opravdu jsou v právu vyjádřeny i mocenské vztahy a panuje tam velmi ostrý boj, jak říká Pierre Bourdieu, boj o diskurs, o ovládnutí významu slov. Proto tak velké spory třeba kolem nového občanského zákoníku, jestli budeme mít právní úkon nebo právní jednání. Protože ten, kdo určuje význam slov, ten vládne. Ten určuje, co bude, co je správné, jaké jsou ty správné ideje. Čili každý to chce ovládnout, každý chce prosadit ten svůj význam, ale ne každý, vzhledem k tomu, že je to boj, ne každý může vyhrát, ne každý může zvítězit. No a samozřejmě, vedle toho mocenského boje si stále představme, že tam jde o kulturní obsahy. Pořád ještě v právu vyjadřujeme jakési hodnoty, znovu se k tomu vracím, jakési kulturní obsahy. Protože v právu je vlastně velmi, a zpátky ještě, důležitý kontext, to, co je okolo. Právo nemůže být bez společnosti. To není jakýsi izolovaný jev, ale nutně potřebuje spojení s tím, jak lidé interpretují své okolí, jak interpretují skutečnost, jak interpretují svět, jak interpretují sebe sama. Musí s tím být velmi těsně spojené. Ještě jednou, bez toho právo prostě nemůže v žádném případě fungovat. Nemůže bez toho být. No a pochopitelně včetně toho, že právo jako jedna z mála disciplín nebo jeden z mála jevů má za cíl se skutečně vepsat do života lidí. Ten se skutečně projevuje v životech konkrétních lidí. O právo nejsou jenom normy, ale normy, které mají svou fakticitu. Čili projevují se. Ne, že se tak máme chovat, ale potřebujeme i druhou složku. Budeme se tak chovat. Někdo se tak chovat skutečně bude. A státem, nebo jakousi jinou autoritou, to bude vynucováno. Čili musí být ten text právní normy, to jsou ta slova, interpretován, abychom pochopili, o co tam jde, tak musí být znovu aplikován, musí být použit v konkrétním jednání. Bez celého toho řetězce vlastně vůbec o právu nemůžeme uvažovat. Což znamená, když se vrátíme zpátky na začátek, že právo je těsně spojeno s jazykem. Je vyjádřeno jenom jazykem, případně samo právo můžeme chápat jako jazyk. Ale také je to ta performace, je to projevování. Vy máte jakýsi text, klidně, úplně směle si řekněme, že velice často text naprosto plytký, nebo text naprosto nesmyslný. Ono, že to je hloupé, neznamená, že to nebude právo. Přestože se někdy máme interpretační postupy hovořící o opaku, ale tento text se musí skutečně prožít. Někdo musí něco udělat, někdo musí se sebrat a někam dojít. Jednat určitým způsobem. Spočívá to v jednání, v konání, opravdu v projevech vnějších.
No a samozřejmě právo to je také přesvědčování. Je nutné přesvědčit, že to, jak já říkám vám, že to je, no tak to skutečně je. A vy nemáte nic jiného, žádnou jinou možnost, než mi věřit, proč je tak to opravdu je. A čím jsem mocnější, tím samozřejmě mám víc a víc, jakože pravdu. Samozřejmě je to pořád ono jakési přesvědčování. V soudním jednání nejde o nic jiného, než přesvědčit. Opět jsou to tady ty již několikrát zmíněné příběhy. Stalo se to takto. Ne, úplně si vymýšlí, stalo se to úplně jinak. A do toho řekne soudce, milý zlatí, na základě zjištěných skutečností se to stalo tímto způsobem. A jakmile už víme, jak se to stalo, pak ta právní kvalifikace je banální. Je velmi jednoduchá. Čili jde o to přesvědčit, že to, co říkám, je pravda. Na to můžu mít vědeckou metodologii, ale pochopitelně mohu mít další jiné triky, které plynou například z umění. No a tady se už čím dál tím blíže dostáváme k literatuře, k umění, neboť svou velkou roli tady hraje právní imaginace. Ona představivost, ta schopnost vidět právo v kontextu, o kterém jsem mluvil, v širších společenských souvislostech, tak, aby to celé dávalo smysl. Tak, abychom pochopili, o co jde, co máme dělat, a abychom byli schopni přesvědčit toho, komu adresujeme svou promluvu, aby udělal to, co my chceme. Aby ten svět viděl tak, jak chceme my. Čili, když teď se podívám na tu myšlenkovou podobu práva, tak vlastně vidíme, že složka práva může být normativní. To jsou normy, to je banální. Může být etická. To znamená, vyjadřuje určité hodnoty. To správné, to dobré, to žádoucí, anebo ještě jednou chcete-li i to spravedlivé. Ale také má svou složku estetickou. Musí to dobře vypadat. Musí to mít nějakou krásnou, neužij tento pojem, podobu. Znamená, minimálně v té rovině přesvědčovací má i ta estetická podoba práva svůj velký význam. No a teď už jsme naprosto přímo, když zůstaneme u té estetické podoby práva, u toho, že spojení práva a literatury směřuje k intelektuálním, anebo také i k těm etickým cílům, včetně toho, že prohlubuje interpretační schopnosti, a které právník mít musí, ale také třeba pomáhá v empatii k druhým lidem. K tomu, aby jim byl schopný dát naději, k tomu, aby jim byl schopný tu naději vůbec nedat, protože žádnou nemají. Je to lepší vyřešit na začátku a jednoduše. I to může být důležité. A nebo naopak pochopit ty druhé a rozhodnout tak, aby akceptovali to rozhodnutí. Že právo samozřejmě působí velmi, velmi mlhavě. No a pokud tedy, když na závěr dostaneme přes ty přípravné části k tomu, že spojení práva a literatury je velmi důležité, tak opravdu tady to spojení se nám projevuje v jakýchsi těchto aspektech. A opravdu zdůrazňuji, že už od začátku 20. století existuje trend, který tvrdí, že již studenti právnických fakult by měli studovat literaturu, krásnou literaturu. Že pro jejich další práci je to nezbytné, protože literatura má schopnost kultivovat právníka. On to není jen tak někdo. Když o vás někdo bude rozhodovat, o vašem životě a smrti, o vašem majetku, no tak by to neměl být nějaký takový šmudla. Použili tento poněkud vulgární pojem. To není úplně žádoucí. Měl by reprezentovat ten stav, reprezentovat tu moc. Znamená, měl by to být člověk, od kterého očekáváme opravdu, že bude kultivovaný. Že bude schopný interpretovat, že porozumí textu, vždyť většinou bude jenom číst, že dokáže interpretovat svědectví, že dokáže právo chápat v tom společenském kontextu. Že bude schopný vypravit, že dokáže vyprávět ty příběhy. Protože musí podat to, co se stalo, tak, aby třeba soudce nebo ta druhá strana cítili tu atmosféru, ve které k tomu došlo. Ten chlad, který tam byl. Ten děs, který se tam všechen odehrál. Tu hrůzu, která toho chudáka vraha vedla k tomu, že jednal. Protože on za to vlastně nemůže. Musí mu uvěřit, musí to být velmi dobrý vypravěč a nemá na to tisíce stránek. Má na to stránku, minutu. Pokud ztratí tenhle čas, tenhle prostor, konec, prohrál. Tohle se stát nemohlo, nazdar. Nebo nashledanou, je to kultivovaný právník. No a samozřejmě musí být také schopný imaginace.
představivosti. Nemůže nikdo poznat celý právní řád, to je nemožné, to nejde. Proto si musí být schopen představit, co je za tím dalším předpisem, co je za tou další normou. Musí vědět, co všechno se může stát. Musí vědět, že pokud vynese tento trest, může to mít i tyto následky, které už by nebyly fér, které už by nebyly žádoucí. Musí to všechno chápat a to nemá v textu právních předpisů. To se může naučit pouze zkušeností, anebo případně, jak říkají mnozí autoři, tím, že bude číst. Že bude číst krásnou literaturu. Tím, že se bude věnovat umění. Nebo toto všechno tam může načerpat. Není to všechno, s čím by si vystačil, ale měla by to být nezbytná součást celého právního vzdělávání a vůbec celé právní profese. Děkuji vám za pozornost.